Zdravím všechny, mé jméno je Oli a já si tam u třetího dílu ze série Skywars a dneska si zase nezahrajeme normální Skywars, ale zahrajeme si Skywars s Lucky Blockama. Jako vždy hrajeme na Kastia serveru, máte ho v popisu videa a my se vrhneme na to. A když tady takhle čekáme v lobby, tak bych chtěl poděkovat šíleně Epicovi, že mi udělal novou grafiku, na kanále je to taková 3D grafika. Strašně se mi to líbí, tady vám někde dám prostě obrázek, jak to vypadá. A ještě bych chtěl se zároveň omluvit, že nebylo dlouho video, ale prostě přiznám se, nechtělo se mi, že jsem si udělal takovou menší pauzu. A teď už to fakt snad budu, teď už se mi fakt bude chtít, doufám, a vyjde mi na to čas, takže to je tak všechno k tomuhle infu, který jsem vám chtěl na začátku říct a teda uvidíme se až ve hře. Takže jak už jste si mohli všimnout, nacházíme se ve hře a dobrý. A jdeme si natěžit nějaký, já si musím nahodit resource pack na Lucky bloky jako vždycky. Protože jsem měl vánoční resource pack, tak máme Lucky bloky. Hop. Oh, diamanty! To je zupa, ne. Dobrý. Doufám, že dneska rozsekáme. Ježiši, doufám, že dneska rozsekáme pár hranatých lidí. Hele, čiky. Co prodáváš, chlape? Oh, to je výhodný obchod jak sviň. A dřevo. To máme tady, to se tady rovnou natěžíme. Tak. Styky. Kreftíme si meč. A koukneme se, jestli tady nemáme náhodou ještě nějaký Lucky bloky, protože to by se nám hodně hodilo. Rozhodl jsem se, že teda natočím další díl, protože minulý díl měl dost velký úspěch, teďka tam je nějakých 73 lajků a to bylo za nějakých pár dní a teďka přesně nevím. Ale tím bych vám teda chtěl moc poděkovat a oznamuji vám, že Skywars bude dost často. Že Squid Summoner, což se hodí, a máme další diamanty, což se taky rozhodně hodně hodí. Máme 9 diamantů. Ještě se koukneme, jestli tady něco nepolítalo. Takhle. Tamhle. Tamhle vidím parchanta. Ale schválně. Sakra! My nemůžeme. Takže, co, jo. V první řadě bychom si mohli natěžit nějaký bloky. Což bychom teda fakt mohli. Máme diamantový meč, takže už bychom něco mohli zvládnout. Já si rovnou vykraftím tady chestplate. Tak. Máme chestplate. A taky jsem se rozhodl, že budu vydávat hodně survival games, protože poslední dobou mě to fakt hodně chytlo. A taky Auru PvP, to se vám taky hodně líbilo, takže všechno prostě můžete čekat. Jo a taky ještě Bed Wars. Takže tak no. Beta hraní, to dlouho nevyšlo, ale plánuju, že prostě po Skywarsech teďka vydám prostě beta hraní a někdo po mně asi Tak to jsme si nedomluvili, chlapče. To jsme si nedomluvili. Co tady po mně jako. To se dělá takhle střílet po Olim? Co si jako o sobě myslí? Myslí si to asi o sobě hodně. Ty boho, já jsem si všiml, že v těch lobby potkáme prostě úplně úžasný skiny. Třeba tady je duhový creeper. Nacházíme se v další mapě a v této mapě jsme ještě nebyli, takže bude určitě zajímavý, že jo? No, buchni si tady. Ono nám to zničilo Lucky block. To je teda vtipný. Co tady padá? Bohužel, zničilo nám to jeden. Já ho mám tady? Hele. To jsou ty lítající prasata. Svez mě. Prosím. Mě chtějí svíst. To jsou parchanti. No. Jsem takový
kokos. Nechtěl jsem říct nic jiného. Takže hop, a hop, a hop. Koukneme se, co tady... Nahoře určitě bude nějaký lucky block, to já úplně tuším. Doufám, že tam bude nějaká cesta, ale asi spíš ne, protože si tam budu muset postavit. Jo, ještě bych tady chtěl vlastně poděkovat, že ty odběratele poslední dobou docela dost rostou, teďka tam je nějakých 732, za což bych vám chtěl hodně poděkovat. A tyjo, přemýšlel jsem, že bych prostě natočil, až tam bude těch 1000 odběratelů, to by byl úplně nějaký ultra speciál. A že by prostě, to bylo s babičkou, jo, zase, nějaký speciál s babičkou, ale nic víc vám neřeknu. Takže fakt na tom videu s babičkou to byl úspěch jako sviň. Tak to bylo hodně velký štěstí, já jsem si neuvědomil, že pod sebe házím Gravel. Hodíme sem fence. Já jsem ho! Jo, a ještě bych tady chtěl zmínit jednu hodně důležitou věc, a to takovou, že jsem se rozhodl vydávat videa zase jenom do 720p, což je normální HDčko. Podle mě vám to stačí, a když jsem to renderoval do toho Full HDčka, tak to prostě trvalo strašně dlouho a nevydával jsem ty videa tak prostě často. Sice občas to bylo, ale prostě... No, prostě budu vydávat teďka videa jenom do 720p, aby to vycházelo častěji, aby se to vlastně rychleji se renderovalo, no takhle. Ale vlogy budou vycházet snad do Full HDčka, takže to se rozhodně nemusíte bát. Nacházíme se tedy v další hře a tady na té mapě jsme byli jako první, ale to nevadí, Hodor. Tak, boom. A nám to droplo takzvaný sponge, polívka. To je super soap. Haha, moc vtipný. Tam nahoře jsou lucky bloky. V tom balónu. Tady. Hop. A musíme si to zničit. Což je blbý. Tak. Doufám, že něco dobrý. Jo, tak to je dobrý, tak to je hodně dobrý, Lucky Sword, což můžete vidět, že je Sharpness 1 a prostě když máš pravý tlačítko, tak to udělá nějakou speciální něco. Aha, že právě jsem tu pravý tlačítko kliknul a můžete vidět, že to udělalo moc zajímavou věc. Takže hodíme pod sebe XP battle. Máme první level, což je dobrý, to si můžeme někde něco enchantnout. Ne, blbost. A máme dřevo, takže se jdeme postavit doprostřed. Doufám, že mě dobře slyšíte, ale asi jo. Tohle je parchant. Doufám, že nikdo nemá třeba super bow nebo něco takového. Takže to bych byl fakt nerad. Možná tady neuděláme ten stejný fail, nebo nás nikdo nezabije jako předtím. Tak. Jdeme doprostřed. Tam podle mě ještě nikdo nebyl, tak uvidím. To si ze mě dělá to srandu. Rychle doprostřed, rychle doprostřed. Rychle doprostřed, rychle doprostřed. Doprostřed. Neslyšíš? Ne, sakra. Vy musíte tady roztěžit tady ty sleby. A ty fence, ty už nebudeme ničit. Protože teda nebudeme to stavit pod sebe, protože to by dopadlo hodně špatně. A to věřte, že ještě hůř než předtím. Podle mě už to stačí. Teď nás nikdo hlavně nesmí sejmout, protože už jsme skoro uprostřed. Tak. Jo, mimochodem, mě docela zajímalo, co budete dělat o prázdninách, protože dneska je pátek.
A pátek je super den. Jak můžete vidět, právě jsem zabil někoho mým Lucky Sword. Já jsem takový s proměnutím hovado. Super Sheepshooter, to si vezmu. Luke, ten taky si vezmu. Ten za to moc děkuji. Lucky Bow ještě k tomu, jo? No tak to jo, panečku. Tak to je jiná. Sakra. Ne! Moje dortíky. Co to? Takže enchantujeme si to na level 3. Protection 1. Jo, tak to se hodí. Ale pojďte někdo... Jen pojď, prostě... Chcípni. Co? Huš? Hej, ale on... Jo, super, je po něm. Tak to jsme zvládli. Tohle to se nám povedlo. Kolik zbývá lidí? Ještě... 4 musíme sejmout. Ale kde jsou, že jo, teďka? Jdeme trošku do akce. Což znamená, že... jdeme nahoru. Tady to někdo... to zakopal, nebo... tak to je jiná, tohleto. Ale my zase nevíme, co nás tam čeká za překvapení, že jo? Děkuju. A ještě jednou se teda Super Sheepshooter, omlouvám se za ty lagy. Protože... prostě... ono, jak tam jsou ty lucky bloky, tak ono se to prostě nějak tím seká, já nevím, ale... zkusíme vypít Super Soap. Teď jsem totálně nafetovaný. Že do toho přidali hodně houbiček. Teď jenom prostě kde jsou ty parchanti? Já to uvidím podle toho, jaký mají jména. A tady je Lucky Block. Teda... no, Lucky Block. No jasně. Je určitě k něčemu. No je mi to k něčemu, je mi to... no vy víte k čemu. Tak to... co to? Já jsem takovej vůl. To bylo všechno z tohoto videa, pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud se vám nelíbilo, tak dejte dislike a napište, proč se vám nelíbilo. Já se s vámi loučím a čau.